Milane, doma 1-1 s Hradcem, jak by si zápas hodnotil? Tak my jsme úplně hrozně vstoupili do zápasu a celý první poločas se nám vůbec nepovedl a pak jsme se ještě dostali do toho, že jsme prohrávali, tak jsme pak dali gól na 1-1, takže jsme se trošku zvedli a měli jsme tam i nějaký šance potom hned, ale pak už to zešlo, že jsme to jenom nakopávali a úplně tak nějak divně, a pak jsme hráli 15 minut o jednoho hráče víc a nic jsme toho nevyužili, prostě jsme si jeli furt nakopávání a nehráli jsme ani trošku, jsme si nechtěli, nám jsme měli 1000 autů tam na té straně, a furt jsme to házeli dlouhý, místo toho, aby jsme si to rozehráli. Škoda, že tam nepřišel podobný závěr jako doma s Příbramí. Asi tak, no, ale tak pokaždý se to nemůže být takhle, ale prostě jsme tam měli dát nějak gól co nejdřív, nebo jsme se měli dostat do vedení, ale říkám, první poločas špatný. Už jste před utkáním hovořili o tom, že ten postavení Hradce neodpovídá jeho výkonům, tak v zápase se to asi potvrdilo. Jo, já myslím, že první poločas fakt hráli dobře, že nás fakt přehráli, ale nemyslím, že to bylo jenom jejich zásluha, že tak dobře, my jsme prostě hráli špatně, ustrašeně, nebylo to dobrý. Formálně skončil podzim po 15. kole, jak bys ho zhodnotil? Tak asi se nám to nelíbí, to tolik, kolik máme bodu. Za týden, respektive v pátek, jedeme do Ostravy, s čím tam pojedeme? Tak jako do každého zápasu, víme, že to bude těžký, protože Baník hraje dobře, ale tak chceme tam určitě udělat 3 body a uvidíme, co se stane v zápase. Martine, sice jste po 5 zápasech opět neprohráli, ale doma 1-1 s Hradcem je asi málo. Je to ztráta pro nás a samozřejmě mrzí ta předvedená hra, kterou jsme se dneska prezentovali. Vy jste utkání zhodnotili, jste před zápasem říkali, že Hradec výkonnostně nepatří na poslední místo tabulky, přesto potvrdil to v zápase? Tak potvrdil, ale my jsme řekl bych, začali hrát až po tom inkasovaném gólu. Do té doby jsme to bylo takový nemast neslaný a pořádně jsme se nevytvořili takový šance ze hry, co bychom si představovali. No. Asi to mrzí o to víc, že výhra by vás posunula v tabulce poměrně hodně vzhůru. No přesně tak, to jsme všichni věděli před tímhle zápasem, ale zase jsme tam, kde jsme. No. Je to škoda, protože tyhle domácí zápasy taky musíme vyhrávat. Formálně podzim skončil, jak bys ho zhodnotil? Tak já bych ho zhodnotil jako neúspěšný, protože těch bodů jsme měli mít mnohem víc. A taky samozřejmě by se nám lépe dýchalo, lepší by to bylo samozřejmě pro psychiku, pro nás všech. Takže jako já to musím hodnotit jako neúspěšně. No. Představoval jsem si, že budem figurovat ve vyšších patrech. Jak moc bude těžké získat ty ztracené dnešní body v Ostravě za týden, respektive v pátek? Bude hodně, protože já jsem je viděl s Jabloncem a hráli, moc se mi líbili teda, jak hráli. Myslím si, že si nezasloužili prohrát vůbec. Byly pasáže, kdy Jablonec přehrávali, takže nás tam čeká strašně těžký zápas. No a musíme každý podat výkon na svých možnostech, takže aby jsme tam uspěli.